se nacházíme v náměšti, kde máme vrtulníkovou leteckou základnu, kde máme Mi-24, což jsou ty vrtulníky větší, a pak tady máme Mi-171, což jsou vrtulníky ty lehčí střední třídy. A v podstatě účel mé návštěvy je jednak vidět naši techniku, seznámit se s piloty a samozřejmě techniky, kteří nám opravují i naše vrtulníky. A samozřejmě prioritou pro mě bylo se pobavit o mediálně známém nákupu víceúčelových vrtulníků, protože v tuto chvíli budu rozhodovat o tom, kdy a za jakých podmínek se vlastně tato akvizice zadá. Čili já si zpátky odvážím mnoho informací. Jsem ráda, že jsem zde byla, jsem ráda, že jsem viděla vrtulník, co stojí za mnou, protože to je zrovna ten, který chceme obměnit těmi novými víceúčelovými vrtulníky, a jsem ráda za spoustu detailů, které mi vojáci dali. Znovu musím zopakovat, že marketingový průzkum nedopadl. Hodnotili se dvě nabídky ke konci, a to Američani a Italové. Mám vyhodnocení v podstatě celého marketingového průzkumu, kdy žádný z nich nebyl vybrán. A v tuto chvíli já jsem rozhodla o tom, že už žádný marketingový průzkum dělat nebudeme, protože 2 roky stačilo a já nechci utrácet nadále lidské zdroje, ani čas, ani peníze lidí, kteří se na tom podíleli. A v tuto chvíli, vzhledem k tomu, že doleďujeme specifikaci, například na počet osob v daném vrtulníku a podobně, jakmile se to doladí, bude hotová zadávací dokumentace. A já jsem slíbila, že počátkem dubna sdělím, jakým způsobem tato zakázka bude zadána, a bude zadána na výjimku ze zákona o zadávání veřejných zakázek, což už zde mohu sdělit, jste první, komu to sděluji, a oslovíme minimálně 3 uchazeče. Jsem ministryně obrany a pokud se mají dělat velké akvizice, které stojí miliardy našich peněz daňových poplatníků, tak já nebudu zadávat něco, o čem se domnívám, že případně je lichá informace nebo není v podstatě mě sdělováno úplně dle pravdy. Takže já jsem ráda, že jsem si na místě sama ověřila a prověřila poslední verzi specifikace od Armády České republiky, kterou ministerstvo obrany obdrželo. Jsou tam věci, které chci doladit, které si odvážím a které musí být doladěny, než bude zpracována zadávací dokumentace. Já počítám, že dané výběrové řízení bude vyhlášeno, jak jsem řekla, na výjimku ze zákona o zadávání veřejných zakázek, a to v průběhu léta maximálně. V tuto chvíli, jak s generálním štábem budeme dodávat dohromady tu zadávací dokumentaci.